Petru Stegřic, já se tady omluvím veřejně. Že jsem se vůbec já zastávala, angažovala jsem se, co oni mají mezi sebou, co já mám velký lofas. Ještě se jí tady omluvím veřejně. Označte jí tady. Jak se říká, sdělte to, nebo tak. Sdělte jí ten stream, prosím vás, lidi. Co si o sobě myslíte? Zuzku budeš navádět, Zuzku budeš kazit, Zuzka taková nebyla. Zuzka byla srdcová. Ty si Zuzku změnila. A ty si myslíš, že Zuzku si změnila, že i mě změníš. To velké lofasti. Zuzku si změnila, Zuzka taková nebyla. Proto Zuzka už se nechce hádat. Otevři oči, počkej, jak jí přijde manžel, aby jí přišel co nejdřív její, Jula, dobu. Aby už s tebou skončila konečně to kamarádství, aby to nebylo jako 24 hodin. Počkej. Počkej. Budeš sama minus. Že ty mě bereš děti do huby, já jsem špinavá. Já jsem se koupala. Ty smrde! Ty se staráš o svýho kluka, co si 24, oba dva jste na mobilu? Milan aspoň celý kluka věnuje se mi a ty se nevěnuješ. Takhle si bezkač. Čuráka tady na TikToku, ty pozor na ten skluvenej. Chcíplej, co ty si bereš moje děti do huby? Mám ti si kluka do huby za moje děti? Co ty si myslíš, ty harante skluvenej parchanský? Sedni si dolů agentem ode mě, ty tady zabiju tě tady, ty pozor na ten skluvenej. Ty věbanek, ty konečníku natrhnej, co sereš hovna? Co ty si vzal moje děti do huby? Co si bereš moje děti? Mám ti si tvýho syna do huby? Sedni si do huby, se mu věnujete malému klukovi, co je nemocnej. Poslouchej, mám velký děti samostatný. Já mám lednici jídlo, ty smrde skurvenej. Co ty si myslíš o sobě, ty buzerante skurvenej? Neserte mi vás tady roztrám jak radí. Co si myslíte, máte kluka se zlata, moje děti si budeš brát do huby, aby si chcípl za moje děti, aby ti kuta natáhla na ten jazyk, ty šišlavý kokotý mrtko. Co ty děti si oplní s čurákem neumíš, co si o sobě myslíte, vy cigánský, když jenom děti berete? Co ty si myslíš, ty mrtko skurvená? Ty se Boha nebojíš? Ty doma děcko nemáš, doma. Oba dva streamujete na mobilu 24 hodin, ale Milan není. Milan se klukovi věnuje. A já mám velkýho kluka, nemám nemocnýho kluka. Co si o sobě myslíš, ty harante skurven, ty parchante, ty běbanec, ty domrdenem, ty skurví ďáble, ty mršino, to jim přišlo video, že jsi vybral mýho kluka. Já mám baráku špinu a ty máš co baráku, ty smrde skurvený. Tapety jak je skurvený zelený. Kytky, jak blázníci, vy kolotočáři cigánský, skurvený vymrdaný. Co ty si o sobě myslíš, ty mršino skurvená? Co ty si o sobě myslíš, ty mršino? Co on si o sobě myslí, že mi bereš děti do huby? Co ty si o sobě myslíš? Teď mě najebal holky, teď mě najebal ten buzerant skurvený chcíplej. Ty mě budeš proklínat a budeš mi tady brát a ty si ho pusinko nesklidníš toho zmrda skurvenýho křížáka. Ty si ho nesklidníš. Toho chcípáka skurveného. Ale toto není pekné, teraz som videla. Už co tam mluví, buzerant skurvený. Že děti jsou ti... Ty si ho nesklidníš, že si bere moje děti do huby a tady tyhle věci. Že děti nejsou nažrané. To co si o sobě myslíš, ty zmrde skurvený? Co ty si o sobě myslíš, ty buzerante, ty chcípáku vymrdaný? Co si o sobě myslíš? Ty kluka nemáš, já ho taky můžu vzít do huby za moje děti. Co si ty myslíš o sobě, ty zmrde? Co si myslíš, že já jazyk nemám? Chceš to vidět, že ti vemu kluka do huby a uvidíš, jak tady budeš se řezat. Sedni si ode mě dolů, ty mrtko. Vystavte toho buzeranta, napište, že bere děti do huby, ponižuje a uráží a tady to vystavte. Teď vidíte, jaký to jsou zmrdí. A pak se tady objevujou, že jemu berou kluka a tak a pak prečí tady s čurákama. Vystavte je. Poslala mi karma, že děti jsou nenažrané. Já ti dám ty buzerante. Teď vidíte agenta, co ty za satana. Skrytej satan vymrdaný, co jebe satan do konečníku. Proto si se narodil takovým hrantem, co si. Já ti dám ty mrško skurvený kouře. Ale to už není dobré. Já ti dám ty mršiny. Já ti Sonia. dám. Já ti dám. Tukaj piješ čaje. Ormada vidíte. Pani Sonia. Běžte se podívat, co tam mluví. Chcípák skurvený, chcípácký. On je tady, ať si napíše svůj názor. Kdo je tady, prosím tě? Co ty si bereš moje děti do huby, ty mrtko skurvená? Co ty se tady vůbec staráš, ty buze na tebe beru skurvený? Ty hemeroide jeden ksíplej. Vystavte ho toho zmrda, co tam mluví jak kunda, kdyby mu tekli krámy. Vystavte tu mrtku, ať to vidějí lidi tu pravdu. Já se zblázním tady už.
Já jsem viděla toho Gucciho chudáček, jak se plázil, to je hrozný. Jo, ty Normálně nožičky. děti mi berou do huby a tady tohle, víte, co to je? Bože. On není olešský cigan. To je kolotočářský, co žerou ješky. To jsou ty světský cigáni, co jedí ješky venku. Co, jaký děti? Někdo ti vzal děti do huby tady? Že si dala tvoji mámu dolů. Ty se starej o svoji matku. Ježišmarja, to je hrozný. Počkej, Terezo, nezoberu telefon. Ty se prstíš od rána. Poslouchej, já toho čuráka máma, ty se prstíš. To se ty prstíš. Ty máš chlapa v base, ne já. Co to je? Když na mě vysílají, nevidíš to? Tady byl na liveu a teď šel tam mě pomlouvat a nadávat a ponižovat mě. Jak ho mám vzít do okna? Jak ho mám vzít do okna? Já vím, úplně zbytečně se hádají tady. Já normálně. Tohle už není normální. On si bude chránit svého chlapa a jeho chlap mi bude nadávat. A neřekne mu nic a drží piču. Víte co, vám něco řeknu. Já nechápu, jak můžeme být kamarádi a pak někdo přijde nějaký novej, To je nenormální. a že tady byl chvilku a Tohle je byl nenormální. byl tamhle. Pust tu pusíku Diano, co ode mě vysílá. Puzo, prosím tě. Víš co? Hodnotu. Počkej. Diano, puzo. Tohle už není normální. Co vy děláte? Děti mi bereš do huby. Urážíš mě. Tady pusinka jde na tebe vysílá. Za svýho chlapa jde mluvit. Ich hasse mein Leben. Ist es kaputt? Počkej. Tohle už není normální lidi. Za to, že se s nima nechci bavit. Ta čo ten telefon tak seka? Jeden Tag. A kto vysiela ľudia? Pusinka. No já mám dost lidí, normálně mám dost. Protože někdo psal, že proklínáš. Co pak ty proklínáš? Když on mě proklínal jeho chlap. No, ale prej tam tady někdo píše, že prej tam někdo psal, tady ten dá. Pojď si písal, že Tereza jede pecky. Já si s ním duel žádný dávat nebudu, neblokli, já ho blokovat nebudu. Má těžkou smůlu. Těžkou smůlu má. Jo, tady, teď si psal na druhé straně, že Mě Tereza... vůbec nezajímáš, ty jsi pro mě mrtvý člověk. Poslouchá mě, napište mi někdo, jestli mě poslouchá, jestli mě má zapnutý, jo. A tady nemluvím do větru. Napište někdo, jestli ona mě poslouchá, jo. Já ji ale neslyším, já ji to nemám, kde si to pustím, no to je jedno. Terezo, poslouchá, ti nadávat nebudu ani proklínat tak jako ty. Ty se sama sebe ukázala, jak jdeš do bývalých kamarádů. Já jsem se na tebe urazil úplně kvůli něčemu jinému. Ani kvůli těm potratům, protože ty jsi byla ticho, když tam mluvili. Já jsem řekl jenom svůj názor a jsem na tebe nestreamoval. Já jsem streamoval na to, abych to uvedl na pravou míru, že gejové není nějaká infekce, kterou se dá chytit. Vy jste to už přetočili podle sebe a vy jste vypadali super. Já jsem vůbec nic takového, co ty si mluvila na streamu, neříkal. Ty si mě řekla na okně, že vy nás tady dost tolerujete. S tím si mě uzemnila, co si řekla. Pro mě jsi homofob,
ty ráda nemáš, když se s někým hádáš, první, co řekneš a do čeho útočíš, je buzeranti. Zasraný, vychcípaný buzeranti, roztahujeme se, říkáme vám. Dobře, to jsou tvoje homofobní názory, já ti je nechám, já ti je vyvracet nebudu, měj si je. Ke mně na svým životě, co budu žít, nepůjdeš, já tobě taky ne, nikdy v životě. Já tě proklínat a nadávat nebudu, tak jak to děláš ty a urážet. To udělal tvůj chlap, more. Sama si to rozdělá, bezdůvodně si rozdělá a furt bereš tlusťošky. Ty tlusťošky ti byly dobrý, když jsi s něma byla na vokínku, když jsi s něma volala a vylíbala si srdce. To ti byly dobrý tlusťošky. To jsme ti byli všecky dobrý. Aj buzeranti, aj tlusťošky, jak říkáš. Teď se to začnu, volného chlap tam mluvil. Tak si s něma buď s novinkou. Já do tebe nepůjdu. Já jsem takový práž, já do tebe nepůjdu. Nebo já s kým jsem se bavil a s kým jsem se bavil na Messengeru, bych v životě do toho člověka nešel. Ale tohle, to, co ty vypouštíš teďka z pusy a jak reaguješ, tohle to se mi vůbec Tvůj nelíbí. chlap dělá, co napište, a tvůj chlap začal, more tam mluvit. Pravý já. Tvoje pravý já, lidi mi o tobě mluvili a psali mi, nedávej se s ní dohromady, spálí se. Všecky, každý jeden streamer, od tebe, každý dává ruce pryč a ty to sama víš. My jsme tě měli aspoň rádi, ne falešně. My jsme tě nepotřebovali využívat. My jsme tě měli rádi, i já jsem tě měl rád, i jaké jsme tě měl rád. Ale co už zasahuješ, jak nadáváš, když se na někoho urazíš, když s tebou nesouhlasí, anebo když si někdo řekne svůj názor a ty hned jdeš někoho urážet a mluvíš, co jsi mluvila a lžeš tam, že jsme ti vzali do huby děti, co není žádná pravda, nikdo ti nevzal žádný děti do huby. To je přehnaný, úplně přehnaný. Přehnaný, co mluvíš. Vymýšlíš si, ty si mě volala,